Před několika dny se do mé komůrky vplížila moje nejmladší vnučka, bylo jí právě 17, a vyplakala potoky slz žalu z nešťastné lásky. Včera přišla zase, že už je všechno v pořádku, a protože bylo všechno v pořádku, musela znovu plakat, tentokrát štěstím. Ptám se, děvče moje, kde jen bereš tolik vody v očích? A ona, když je to z radosti, mám v sobě celé jezero. Když jsem byl ještě malý chlapec a naše vesnická silnice byla písčitou cestou, měl jsem oblíbenou hru. Říkal jsem jí dešťová, protože se dala hrát jen po letním dešti. Cesta zvolna klesala o kočičí krok od zhora dolů a dešťová voda po ní stékala jako opravdový potok v ohybech a zákrutách. Zatarasil jsem potůčku cestu hrází z mokrého písku a vznikla přehrada. Voda z ní začala hráz protrhávat a chtěla ji odplavit. Ucpával jsem díry kůrou, kamínky a dalšími hrstmi mokrého písku. Žádná hra nebyla tak napínavá jako tahle. Přitom jsem věděl, že stejně proti vodě nic nezmůžu. Čím širší a vyšší jsem postavil hráz, tím větší bylo přehradní jezero a čím bylo větší, tím mělo víc síly. Nakonec mou hráz protrhlo a odplavilo ji pryč. A já tam stál a žasnul nad silou měkké, poddajné vody. Blízko naší vesnické studny, z níž bylo možné čerpat vody podle libosti a hladina neklesla ani o centimetr, jsme hráli jinou, ale vlastně dost podobnou hru. Z přepadu studny vytékal trpasličí potůček a v jeho malinkatém řečišti pramenila voda z tisíce otvorů o velikosti zrnka písku. Otvory jsme zničili a nasypali přes ně písek, kolik jen jsme ho sehnali. Chvilku se zdálo, že se nic neděje. Pak se začal písek pohybovat jako mravenci na mraveništi, zrníčka písku se odkutálela stranou a v načechraných bublinách pramenila voda opět ven, jako bychom bývali nic neudělali. Jednou jsme dovlekli cihly. Položili je těsně vedle sebe nad pramen a postavili se na ně. Teď už se voda ven určitě nedostane. Voda však prorazila nové malinké otvory a dál pramenila ze země. Voda se nedá znásilnit, ale můžete se s ní dohodnout. Sama od sebe například neteče do kopce, ale když jí pomůžete pumpou, nemusí se ani zvoník na nejvyšší kostelní věži mít suchým vzduchem. Například chcete mít jako prevenci před obdobím sucha hned za městem jezero. Tady potok opouští skály a vtéká do otevřené krajiny. Domluvíte se s ním, kolik tekoucí vody tu chce nechat stát, umožníte mu za přehradou mezi známými břehy být týmž potokem, postavíte hráz ze železa a betonu a potok, zcela spokojen s novotami, se bude koupat v jezeře a přehrada bude držet 1000 nebo alespoň 100 let. S vodou je to jen otázka dohody. Což dříve věděl každičký mlynář, když pro suché týdny stavěl jez a pro velkou vodu, kromě mlýnského příkopu, udržoval volné i staré koryto potoka. Ale dneska? Ostatně jako ze všeho dělají z vody velkou vědu. Děti se o ní učí jako o H2O. Můj vnuk dokonce musel 4 dlouhé roky studovat, aby mohl dělat, co jsem dělal celý život.
odvodňovat mokrá pole a louky. Jednou jsem ho navštívil v jeho firmě. Mají tam stroje a inženýry a plastové trubky a telefony a jednání a transparenty. Všechno stojí peníze. Když z močálové louky nedělají rovnou saharu, tak to ještě jde. Měla by na ní růst nejen pšenice, ale i žáby by tam měly najít svou louži. Čápy žáby a my čápy. Čáp a voda patří k sobě jako voda a růst. Naší písčité půdě musíme pomáhat. Pumpujeme vodu z potoku a pod modrou oblohou prší na brambory. Když jsme se s Jakubem Pincou poprvé dívali, jak stavějí zavlažovací zařízení, ptal se Pinca, co to bude? Odpověděl jsem, to bude plechový dešťový mrak. Člověk si pomáhá, jak umí. Ale upřímně řečeno, lepší než déšť z plechového mraku je déšť z mraků nebeských. Jasně, ani tam není pokaždé ten správný déšť. Když leje jako z konve, umlátí to polní plodiny k zemi a voda bez užitku odteče. Když je jen vlhko a sem tam kápne, otře se prach a kořeny zůstanou suché. Když déšť na rybníku dělá bubliny, skončí dřív, než dokouřím dýmku. Slunce svítí, mrak pláče a do sytosti se nenapije ani vrabec. Správný déšť padá jako rosa. Měkce, jemně a bez tíže. Po stéblech zrajícího obilí stečou kapky dolů, stébla se nezlámou a nepoloží, celá příroda klidně dýchá. Všechno, co roste, dýchá jakoby jedním dechem a déšť padá. Na takový déšť se rád dívám. Vím, jak je dobrý. Bříško mraku plné dobrého deště je cennější než pytel zlaťáku. Thank you.